Radní schválili novinku ve sběru objemného odpadu. Už od 1. září si obyvatelé našeho města mohou za symbolickou částku objednat přistavení menšího vozidla určeného na odvoz odpadu, případně velkoobjemového kontejneru. Vozidlo má ložnou plochu do 5 metrů krychlových a velkoobjemová vana do 7 metrů krychlových. Občané města a místních částí za tuto službu uhradí 100 nebo 200 korun, ostatní náklady uhradí Slumeku město. To si od této novinky slibuje odstranění odkládání objemného odpadu v některých lokalitách k nádobám na směsný komunální odpad. Renovace budovy základní umělecké školy Zdeňka Buriana se blíží do cíle. Stavbaři dokončili příčky, izolaci střechy a instalovali elektrorozvody, sádrokartonové podhledy v nově vybudovaných učebnách, zvětšili hudební sál a pokračují dle harmonogramu. Na stavba nyní nabízí novou velkou učebnu a nové sklady pro hudební nástroje a hudební techniku. Neplánovaným problémem byla voda, která v četnu zničila podlahu tanečního sálu, poté co byla odkryta původní střecha. Oprava se nedala odkládat, proběhla souběžně s plánovanou rekonstrukcí. Byla položena nová izolace a podklady, nyní se čeká na podlahovou krytinu. Obnovu podlahy by měla zaplatit pojišťovna v rámci pojistky stavební firmy. Do konce srpna byly dokončeny všechny stavební práce. Následují dokončovací práce, kompletace rozvodů, pokládka krytin a úklid, tak aby byl dodržen termín předání. Kolaudace by měla proběhnout v pátek 15. září. V pondělí 18. září by se mělo začít s výukou. Podle zástupců správy železniční dopravní cesty se ještě do konce letošního roku podaří realizovat některé z úprav místního vlakového nádraží, které se začalo v Kopřivnici budovat bezmála před 30 lety. Na celkovou rekonstrukci si musí objekt ještě počkat, ale změny cestující poznají díky přeměně krytého nástupiště, výměně osvětlení a rozhlasu. V dalším roce se plánuje oprava podchodu, který se doplní kamerovým systémem. Celková rekonstrukce má být spojena s elektrifikací celé místní trati, pro kterou v současné době není stanoven přesný harmonogram. Samotná výstavba první etapy by mohla začít nejdříve po roce 2020. Město Kopřivnice aktuálně nabízí nájem jednoho bytu na ulici Štramberské za podmínky přistoupení k dluhu. Byt o velikosti 1+3 je určen stávajícím nájemcům městského bytu, a to páru, mající v péči alespoň 2 nezletilé děti. Vyplněná přihláška se odevzdává v neprůhledné a zapečetěné obálce do 18. září do 16 hodin na radnici na oddělení bytové správy, kde také obdržíte formulář přihlášky. 16. září odstartuje v Kopřivnici již 15. ročník běhu rodným krajem Emila Zátopka. Závod se koná na počest našeho rodáka a slavného atleta, který byl vyhlášen nejlepším olympionikem 20. století. Hlavní běh by měla tradičně odstartovat jeho manželka a olympionička Dana Zátopková, která letos oslaví 95. narozeniny. V souvislosti s významným sportovním svátkem dojde k několika dopravním omezením. V sobotu bude uzavřena od 8 do 11 hodin dopoledne část ulice Obránců míru a Lidická kvůli konání akce Lidový běh a běh dětí Kopřivnicí. Od semaforu na ulici Záhumení odstartuje v 11 hodin hlavní běh, díky kterému bude na nezbytně dlouhou dobu uzavřen průjezd ulice Záhumení od kruhového objezdu směrem ke Štramberku.